Kdyby to chtělo, aby zalezlo trošku víc. Ještě! Nebojte se toho! Až vylezete ven, tak budete všichni happy! Nestyďte se! Tak Franto, nastartuj ten kombajn! Tak, ještě nám tam vlezte dovnitř, ještě prosíme. Tak. Tak, a jdeme ven! Kde se nám tam vylíhlo tolik uživatelů? Tohle až pošlu na celní úřad. No teda, to jsou zástupy. A všichni se smějou. Blahý výraz. Tak vám děkuji.